Vítám vás u nového videa. Jo, takže jdem si dát 1-1v1. Takže zase vezmu nožík. Za chvíli, no už. Bajte se, jsem dobrý. Já to vím, já jsem to viděl. Kam? Tak zase mě zamraz. Dobrý, vidíte? Jsem dobrý. Na pohodu. Pohodička, hodička. Tak. No, to jsem levé, no nic. Ty mě zabil, no nic, 1v1, nějakým týpečkem random. Na pohodku. Tak, už to jdu. No dobrý. Vidíte, kolik mám na tom? Na nožíku. 709 kg jsem dal za nožíku. To je mé jakože první video. Jakože video. Spíš takový short, nevím, co to bude teď. Ale že pohodičku. Marku, pošleme to potom. Čort, to jste to půjde. Jo. Jsem něco říkal kámošové. O klidě. Tak pohodička, hodička. Petardu. No. To Já zatím, jdu hrát ranked. to zatím v pohodě. Ok, no. Já jdu tady. Teď. Dal 100. Na GG. Tak to byl kill dobrý. No hraje na telefonu, takže má aimbot. Ho zakážeš, tak tě zabiju. Na nůž. No tak potom se netím, že budeme prohrávat. Tak dobrý, sorry, že jsme nemohli teď. Lidi. No, tak, dobrý. No, máš si říct taky sniperku, já nevím. Yes, já jsem to nezakázal. Ty jsi zakázal tamto a oni zakázali, prosím. Se oni dobrý třeba. No, tak GG. Tak čus.